Na dnešním svatečním velikonočním zhromáždění, kdy si tu největší událost, která se stala, kdy za nás byl obětován náš spasitel, Pán Ježíš Kristus. Bude jako velkým zážitkem a na úvod jenom takové krátké slovo. Víte, že Boží slovo má tajemství, nebo odkrývá nová smlouva tajemství, několik tajemství. A já vám dneska povím o jednom z nich. Apoštol Pavel říká v Koloským, že nám zjevuje tajemství od věku a pokolení skryté, a to tajemství je Kristus v nás. To je ta součástí té dobré zprávy, že Ježíš Kristus, když jsme ho přijali jako svého Pána Spasitele, tak si v nás udělal příbytek. Boží slovo říká, že Bůh nepřebývá v chrámech udělaných lidskýma rukama, ale přebývá v lidských srdcích. Takže my všichni, kteří jsme přijali tu oběť Pana Ježíše Krista, tak jsme chrámem Ducha Svatého. Bible říká, že mluví o něm v různých obrazech a říká, že ten poklad máme ukrytý v hliněných nádobách, aby ta nesmírná moc, aby bylo vidět, že ta nesmírná moc není, je z Boha a není z nás. Takže každý z nás v sobě máme Ducha Svatého, který, o kterém Bible říká, že je duch toho, který vzkřísil Ježíše Krista z mrtvých. Takže každý z nás máme v sobě obrovskou moc a každý z nás by si to měl uvědomovat a žít podle toho a stát se tou nádobou, která je vhodná pro to, aby si Bůh vždycky použil těm dobrým věcem. Takže tím jsem vás chtěl na úvod povzbudit, protože je to velká věc, když my o sobě víme, že jsme, že v nás přebývá duch toho, tak pro nás se stanou ty věci daleko jednodušší. Chození s Bohem je pro nás jednodušší. Milovat Boha je daleko jednodušší. Milovat svého blížního je daleko jednodušší. Člověk to nemusí tahat ze svých vlastních sil, ale z té síly, kterou dává Bůh. Takže krátce se pomodlím a předám už prostor chvalám. Bože Otče, tak děkuju za to, že jsme se mohli dneska zhromáždit ve tvém jménu, Pane, za to, že jsme mohli poznat, že ty jsi dobrý Bůh, za to, že ty jsi tak miloval každého z nás, že jsi dal svého syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný, život s tebou, Pane. Děkujem ti za to, že skrze tebe máme přístup, Pane, do svatyně svatých, ke zdroji veškerého dobra, Pane. Děkujem ti za to, že tě nyní můžem uctívat, chválit, protože jsme poznali, že jsi dobrý. Amen. On je z kříže, Ježíš.
všichni uctívat našeho vzkříšeného krále. Budu ho chválit v horách i v údolích.
pítá. Vzdám pálu, když přesile jsem, i když jsem obklíčen. Má chvála je divokou řekou nepřátelů mý. A dokud dýchám, chválí důvod má. Chance.
nemá šanci, když stojí ve tvé lásce. Jsi mě vytáhl z hanby k věčnému životu. Vidím, jak staré pomíjí nové činíš. Teď i já mám moc příšení v sobě, vybojoval si zvázan říkem, žiju jen ve světle tvé slávy, ve tvé jménu jsem volný. Oblečen jsem slávou tvou, svatý duch ve mně přebývá. Minulost mou si vykoupil,
upoutaný. Kristovou krví se
jsem svobodný, dluh mám splácený, plné výši Kristovou krví. Jsem svobodný, prokletí hříchu už mi nevadí, Kristovou krví jsem svobodný. Upřímnou písní přicházím obklopně, od nepřátel mý vytrhni mě z nich, ať strachy mé jsou pryč. Už nejsem otrok, co se bojí, já jsem dítě Boží. Už nejsem otrok, co se bojí, já jsem dítě Boží. Jsem vrácený do tvé rodiny, tvá krev proudí ve mně. Už nejsem otrok, co se bojí, já jsem dítě Boží. Už nejsem otrok, co se bojí, Boží.
pravdou vysvobození. Jsme vykoupení z moci sil Egypta. Jsme synové a dcery volej. Bože, chválíme tě, uctíváme tě, vyvyšujeme tě. Ježíši, ty jsi náš Pán, Ježíši, ty jsi náš Spasitel, my tě milujeme, ty jsi náš Bůh, děkujeme ti, že jsi přišel na tento svět, děkujeme ti, že jsi přišel, aby jsi nám daroval svůj život, děkujeme ti za tvoji vzácnou krev, která byla prolita za naše hříchy, děkujeme ti, že jsi nám daroval sám sebe, abychom mohli získat nový život, božský život, abychom mohli být zachráněni. Děkujeme ti za tvoji vzácnou krev. My vyvyšujeme tvoji nádhernou krev na tomto místě, nad našimi životy. A my vyznáváme to, že jsme omytí touto krví, že jsme ospravedlněni, že jsme osvobozeni, že jsme smířeni s Bohem, že jsme Boží synové a dcery skrze víru v Ježíše Krista. Děkujeme ti, Ježíši, za tu cenu, kterou jsi za nás zaplatil. Děkujeme ti, že jsi nám dal hodnotu. Děkujeme ti, že můžeme žít s tebou, že tě můžeme uctívat, že se ti můžeme klanět, že můžeme žít, Pána, ve tvé vůli. Děkujeme ti, Bože, děkujeme ti, nebeský Otče. Milujeme tě, Bože Abrahama, Izáka, Jákoba. Klaníme se ti, uctíváme tě a vyznáváme to, že patříme tobě. Vyznáváme tobě to, že ti chceme sloužit, to, že ti sloužíme, to, že tě milujeme, to, že jsme ti věrní, že chodíme po tvých cestách, chceme naplnit tvoji vůli. Děkujeme ti, Pane, za všechno, co jsi pro nás připravil. Děkujeme ti za nebe, děkujeme ti za věčnost, děkujeme ti za spravedlnost, kterou jsi nám dal, že už nemusíme žít v pocitech viny, ale že můžeme směle přicházet před tvůj tvář. Děkujeme ti za spasení, děkujeme ti za církev, děkujeme ti za to, že jsi nám dal své slovo. Děkujeme ti, že tě můžeme
poznávat každý den na všech našich cestách. Můžeme poznávat tebe. Děkujeme ti, že ty mluvíš, děkujeme ti, že ty posíláš své slovo. Chválíme tě, Bože, ať je požehnané tvoje jméno. A my se modlíme, Pane, aby jsi oslavil v našich životech. Modlíme se za naši rodiny, za naše blízké, naše přátelé. Modlíme se za naše města, za tuto zemi a prosíme tě, aby ses oslavil, aby si zjevil svoji slávu, aby se děla tvoje vůle, aby přišlo Boží království. Prosíme tě, aby si vypudil svůj lid na svůj žeň. Prosíme tě, aby si požehnal církev v tomto národě, aby si požehnal naše bratry, sestry, každý zbor, abychom naplnili tvoji vůli, abychom naplnili tvoje povolání. Děkujeme ti, Pane, za to ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Haleluja, haleluja. Takže děkujeme, chvalám. A než se posadíš, tak řekni něco dobrého svému sousedovi. Přivítejte se. Tak já vás vítám na dnešní bohoslužbě. Užijte si dnešní bohoslužbu. Tak, na úvod teda nějaké oznámení, program, který je před námi. Takže jak jsme zvyklí, pondělí, aha, teď je svátek, pondělí. Aha. Ještě, že máme ty modlitevní komanda, že? Kdo má čas přijít v pondělí na modlitby tady, na toto místo? Kdo plánuje v pondělí? Jedna. Aha. Dva. Tak, kdo dá víc? Dobře, takže vy, kteří chcete, tak přijďte, já možná taky přijdu zítra v 18.30. Jinak se modlete doma ve skupinách, modlitevní komanda, scházejte se, modlete se. A v úterý máme evangelizaci v Havířově, potom máme společné modlitby. Vidím tady mládež v úterý v 16.30. Ve středu máme biblické základy, Bible pro život od 18 hodin v naší kavárně. Ve čtvrtek evangelizace Opava od 14 hodin, potom máme shromáždění v Opavě v 17 hodin. Vy, kteří byste se chtěli zapojit, přijít, tak je i facebookový účet Milost Opava a tam se dozvíte vždycky aktuální informace. Jsou tam, sdílíme tam pozvánky, místo, kde se scházíme. Je to městská sportovní hala u koupaliště. Je tam takový velký objekt, je tam hala, hotel, restaurace. A pronajímáme si tam takovou krásnou místnost, budeme venku vás čekat, takže nebojte se, navedeme vás v 17 hodin v Opavě každou středu, nebo každý čtvrtek. V pátek bude evangelizace v Ostravě. Aha, večery modlitba a uctívání, tak to asi ne. A teď koukám, že to je nějaký starý program. Aha, co tady promítáte? Mládež bude nebo ne? Ano. Ano, takže je to trošku kombinace. Takže mládež bude. Vy, kteří chcete, stejně si to nezapamatujete, většina z vás. Takže program najdete na Facebooku, program najdete v naší WhatsAppové skupině, program najdete na stránkách milos.cz pod kontaktem Ostrava. Tam vždycky najdete aktuální informace a určitě
se těšíme na vás. V neděli bude bohoslužba a co bych chtěl upozornit, jednu akci, která bude v dubnu 25. a 26. 4. Je to čtvrtek a pátek. Budeme tady mít od 18 hodin bohoslužby s hostem Daniel Chant. Je to vlastně evangelista, Peťa o něm mluvil, myslím, že to bylo ve středu, a je to prostě člověk, který má srdce pro evangelizaci, má taky velký evangelizační stan, slouží Bohu, je to pomazaný boží služebník a máme tu milost, že ho budeme tady hostit ve čtvrtek, v pátek. Takže ve středu on bude sloužit v Žilině, čtvrtek, pátek bude v Ostravě a sobota, neděle bude v Praze. Takže si to napište do kalendáře, možná budete muset uspůsobit svůj program, ale 25. 26. v 18 hodin a 28. bohoslužba v neděli nebude. Tak. Takže toto je k oznámení, poprosím teďkom Alexe. Takže pokoj vám všem. Já bych vás nyní rád povzbudil ke štědrosti, protože štědrost a dávání jsou jedním ze způsobů uctívání Hospodina. A pojďme se podívat do Žalmu 34, 10. verše, co říká o ctitelech Hospodina. Ctěte Hospodina, jeho svatí, vždyť jeho ctitelům nechybí žádné dobro. Vždyť i mladí levy občas hladovějí a strádají, ale žádné dobro nechybí těm, kteří hledají Hospodina. Takže tady vidíme, že uctívání Hospodina má nějaké důsledky a následky. Ale my ctíme Hospodina proto, protože jsme poznali, že Hospodin je dobrý. Poznali to i starozákonní věřící, kteří měli velký důvod k tomu, aby ho ctili. A my jako lidé pod novou smlouvou máme daleko větší důvod Hospodina ctít, protože Bůh v Kristu udělal to, že zrušil následky hříchů v našem životě. A nedostatek a bída a chudoba jsou následky hříchu. Bůh tady to v Kristu zrušil. Boží norma je dostatek. Je dostatek a nadbytek ke každému dobrému dílu. Jinak řečeno, prosperita, což je možná v některých kruzích křesťanstva je takové téměř prosté slovo, ale já si vždycky vzpomenu na to, když jsem četl poprvé výklad tohoto slova, což je v originále v latinské prospero, znamená, že to je dostatek všeho, nebo dostatek všeho dobrého z nadějí do budoucna. Jo, a že to slovo se stalo, nebo se začalo spojovat až po nějakém čase s financemi. Ale to slovo zahrnuje vlastně, když to řekneme česky, tak prospívat. A okamžitě jsem si vzpomněl na verš, který je v Jeremiáši 29.11, kde stojí mé myšlenky, nebo já sám znám své myšlenky, pravý Hospodin. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Chci vám dát naději do budoucna. Takže Bůh je ten, který má s námi dobré úmysly, který nás vede do požehnání a Boží slovo říká, že on neušetřil svého vlastního syna, ale za nás, za všechny jej dal, jak by nám spolu s ním nedaroval všech věcí. Bůh, když dal, když obětoval svého syna, tak spolu s ním nám dal všecko, zaopatření, požehnání, všecko, co člověk potřebuje k spokojenému, pokojnému životu. A jediný, kdo o tom rozhoduje, jestli to budeme prožívat nebo ne, jsme my sami. Je naše víra v našem srdci, protože Bůh už rozhodl. Ten už nám to dal. Takže my tím, že Bohu obětujeme, že mu dáváme, tak vyjadřujeme svoji důvěru v něho. Svoji důvěru v to, že on ve svém slově říká, že my jsme nové stvoření, že máme přístup k božím zaopatřením. Odkrývá nám i způsoby, jakým funguje duchovní svět, principy. Takže jedním z principů je právě sedba, dávání a sklízení. Takže my tím, že dáváme Bohu, tak vyjadřujeme to, že Bohu důvěřujeme. Že mu důvěřujeme, že jeho principy fungují a že to, co v Kristu udělal, platí pro naše životy. Takže
pojďme, nepromarněme tu příležitost dát Bohu najevo, dát svému srdci najevo to, že mu důvěřujeme, že mu věříme. A když mu věříme, tak se to promítne v našem životě. Takže tím jsem vás chtěl krátce povzbudit a pojďme se krátce pomodlit a můžeme začít dávat. Bože, Otče, tak děkuju za to, že jsme tě mohli poznat, že jsme mohli poznat Spasitele, Paneše Krista, že jsme ho mohli přijmout do svých srdcí, Pane. Děkujem ti za to, že skrze Krista máme přístup ke všem tvým zaopatřením, požehnáním, Pane. A děkujem ti za to, že nemusíme mít starost sami o sebe, protože ty o nás pečuješ, Pane, a že můžem svoji pozornost, svoji starost zaměřit na dávání, na to, aby církev profitovala, aby nevěřící slyšeli tu dobrou zprávu, Pane, skrze kterou by mohli být spaseni, Pane. Děkujem ti za to, že tak jsme součástí tvojí církve, Pane, která je tady, o které jsi řekl, že je světlem světa a solí země, Pane, a tak ti děkujem za to, že církev bude mít stále větší vliv, Pane, na tento svět a že my uvidíme velké věci. Amen. Tatínku nebeský, já ti děkuju za každé ochotné srdce, děkuju ti za to, že tvoje slovo říká, že na tebe spoléhá, se jistě nesklame, Pane, a tak ti děkuju za to, že i ty prostředky, které tak se vybírají, vybrali, Pane, že budou dobře využity, Pane, že budou využity na prospěch tvého království. Amen. A už teďka předám slovo našemu milému pastorovi a těšíme se na jeho slovo. Tak, děkuji. Já teda ještě upřesním to oznámení, tak ty večery chval mě trošku zmátly, ten program teda byl v pořádku celý, jenom ty večery chval nebudou tento pátek, ale budou 19.4. Jo? A na co bych chtěl kdyby upozornit v programu, co bych chtěl ještě zvýraznit, je evangelizace v pátek. Tento pátek, 5.4. budeme mít evangelizaci společně s týmem z Brna, s Jiňou a Luckou Krištof. Přijedou a budeme na Masarykově náměstí, budeme tam mít dva ramy, máme tam vyřízený zábor a budeme tam vlastně dopoledne od 10 hodin. A potom budeme mít nějakou obědovou pauzu, nevím přesně v kolik, a odpolední část bude začínat od 15 hodin. Takže přijďte i dopoledne, i odpoledne, kdo jak můžete, podpořte tu evangelizaci. Bude to velmi dobré, Jeňo bude hrát prostě na kytaru, bude zpívat, je to pomazaný boží služebník, opravdu to přitahuje pozornost lidí, je to velice kvalitní hudební provedení, jak on prostě slouží pánovi tímto darem, který má. Takže přijďte, podpořte to, můžete tam jenom prostě stát, modlit se, rozdávat pozvánky, mluvit s lidma, opravdu bude to velmi dobrá akce. Takže přijďte podpořit v pátek, 5.4., buď dopoledne nebo odpoledne, budeme na Masarykově náměstí. Tak, pojďme se teď podívat do knihy Exodus, 12. kapitoly od 1. verše. Takže dneska budeme mít, jsou Velikonoce, jeden z nejdůležitějších svátků v křesťanství, v židovství, na světě, takže bych se chtěl věnovat tomuto svátku, abychom se podívali do Božího slova, abychom
rozuměli tomu, proč křesťané slaví Velikonoce, proč Židé slaví Velikonoce, proč my bychom měli slavit Velikonoce, jakým způsobem. Takže, ale abychom mohli dobře pochopit význam, odkaz Velikonoc, tak je potřeba se podívat na začátek, kde je vlastně prvopočátek tohoto svátku. A my nejsme prostě nábožní lidé, nejde o to prostě jenom prožít nějakým způsobem týden Velikonoc a potom se vrátit do všedního způsobu života, ale Velikonoce, když pochopíš ten odkaz Velikonoc, tak to může změnit tvůj život a můžeš zažívat každý den moc, která je v tom, co Bůh udělal o Velikonocích. Takže Exodus 12. kapitola od 1. verše. Hospodin Mojžíšovi a Áronovi v egyptské zemi řekl: tento měsíc pro vás bude počátkem měsíců. Bude pro vás prvním mezi měsíci roku. Mluvte k celé izraelské obci. 10. dne toho měsíce, ať každý otec vezme beránka pro svou rodinu. Každá rodina, ať má beránka. Kdyby byla rodina na beránka moc malá, přiberte k sobě nejbližšího souseda. Počítejte s beránkem podle počtu osob a podle toho, kolik lidí, kolik kdo sní. Budete mít beránka bez vady, ročního samce. Vezmete jej z ovcí nebo koz. Budete ho mít u sebe až do 14. dne toho měsíce. Kdy ho za soumraku celé shromáždění izraelské obce zabije. Pak vezmou trochu krve a potřou jí obě veřeje i nápraží domu. V níž ho budou jíst. Tu noc budou jíst maso pečené na ohni a nekvašené chleby. Budou je jíst s trpkými bylinami. Neste z něj nic syrového nebo vařeného ve vodě, jen pečené na ohni s hlavou, nohama i vnitřnostmi. Nic z něho nenecháte do rána. Pokud z něj do rána něco zbude, spálíte to v ohni. A tak toho budete jíst. Budete mít přepásána bedra, na nohu obuv a v ruce hůl. Jeste ho chvatně. Je totiž Pesach minutí Hospodinovo. V tu noc projdu egyptskou zemí a pobiji všechny prvorozené v Egyptě, jak lidi, tak dobytek. Tedy vykonám soud nad všemi egyptskými bohy, já jsem Hospodin. Tu krev budete mít na svých domech jako znamení. Až udeřím na egyptskou zem, spatřím tu krev a ušetřím vás. Tak se vám ta zhoubná rána vyhne. Tento den pro vás bude památný. Budete ji slavit jako Hospodinovu slavnost, budete ji slavit ve všech svých pokoleních, to je věčné ustanovení. Amen. Takže tato událost se stala před více než 3000 lety a skutečně tolik let prostě uběhlo a lidé slaví tady tento svátek. Skutečně se naplnil ten odkaz. Židé prostě každý rok oslavují hod beránka, Velikonoce, křesťané oslavují Velikonoce a je to prostě událost, je to mimořádná událost. A co se vlastně stalo? Židé byli v Egyptě, Židé byli zotročeni, byli sužováni faraonem, byli sužováni egyptským národem, sloužili prostě zdarma. Bylo to těžké období pro ně, museli vlastně pracovat pro faraona, pro jeho blaho, museli prostě i, došlo to až tak daleko, že museli zabíjet své děti, své syny, takže prostě bylo to velice náročné, velice těžké období pro izraelský národ a potom Bůh poslal svého služebníka Mojžíše, aby vysvobodil izraelský národ, aby uvedl do zaslíbené země, aby změnil jejich osud. A tady na ten Pesach, ten den, vidíme vlastně, že Bůh soudil Egypt a je tady napsané, že Bůh soudil všechny egyptské bohy. Že to nebyl soud jenom nad lidmi, nad faraonem, ale toto mělo daleko větší jak kdyby hloubku, daleko větší podstatu. A tady bych se chtěl zastavit, že ten svět, v kterém žijeme, my vidíme tu viditelnou stránku, ale v pozadí je neviditelný svět. My věříme v neviditelného Boha. Věříme v Boha, když my ho hledáme ve skrytosti, tak Bůh nám odplácí zjevně. Věříme prostě v anděli, kteří jsou skrytí, ale kteří působí, kteří nám pomáhají, kteří nás chrání.
Ale stejně tak v tom neviditelném světě je i temnota, je tam i Satan, jsou tam padlí andělé, jsou tam démoni a oni vlastně působí na této zemi a působí to, že zotročují lidi. Jo, a tady to vidíme vlastně, ten příběh, který se stal, tak je to jak kdyby takový předobraz, nebo je to, ukazuje to na celé lidstvo, ukazuje to na poslední soud, ukazuje to na to vlastně, v čem žijeme. Prostě bohem tohoto světa je ďábel. On je ten, který bojuje proti Bohu, bojuje proti člověku, proto je na zemi tolik zla. Proto je na zemi to, co vidíme, proto jsou války, proto je nespravedlnost. Nemůžeš doufat v tento svět leží ve zlém, tento svět podle Božího slova spěje ke zkáze, spěje ke soudu, který přijde na tento svět. A takže i tehdy, když izraelský národ byl sužován, tak zatím stály tyto božstva, zatím stály tyto zlé síly, které bojují proti Bohu, které bojují proti životu, bojují proti Božímu národu, a Bůh jednoho dne bude soudit tady tyto bytosti. A takže Bůh je Bohem, který je Bohem soudu. Je to věc, která na jednu stranu může znít negativně, ale je to velice pozitivní věc. To, že Bůh je soudce, je pozitivní. To, že Bůh se jednoho dne vypořádá s veškerým zlem, je pozitivní. To, že Bůh odstrání zlo, že odstrání hřích, že odstrání smrt, že odstrání prostě to zlo, v kterém žijeme, tak je to prostě dobře. Kdyby Bůh byl bytostí, která ty věci ignoruje, která o ně nemá zájem, která nemá schopnost se s nimi vypořádat, tak bychom neměli žádnou naději. Ale díky tomu, že víme, že Bůh je všemohoucí Bůh, že Bůh jednoho dne prostě se vypořádá s veškerým zlem, že Bůh dokáže, ukázal to v Egyptě, že je silnější, je mocnější než faraon, než ty zlé síly, které oni hýbali jeho životem, kterým sloužil, ti cizí bohové. Bůh je prostě větší. Bůh tady ukázal, že on je mocnější, že on dokáže vysvobodit svůj lid, dokáže zachránit svůj lid, dokáže se vyrovnat s těmi zlými duchovními silami. Takže tenhle odkaz je velice prostě pozitivní, že Bůh je soudce, Bůh je spravedlivý soudce, který jednoho dne prostě bude soudit, odsoudí to zlo a vypořádá se s ním. Takže to je velká naděje pro tento svět. Lidé jsou zoufalí v dnešní době a říkají si, jak to Bůh může dopustit, to zlo, které se děje, ta nespravedlnost, to, že prostě vítězí korupce, že vítězí lež, že vítězí prostě podvody, že lidi dělají intriky, že prostě se dneska není úplně jednoduchý život, když se podíváme, co se děje, co se dělo během covidu, co se děje teďkom, jak jsou války, jak působí síly pro to, aby lidé bojovali proti sobě, aby se nenáviděli, aby se zabíjeli, aby zbrojili. A když člověk trošku více do toho vidí, tak vidí v tom spoustu zla, že tahají za nitky lidé, kteří prostě mají peníze, kteří chtějí zneužít cokoliv, aby se obohatili. A nezáleží jim na lidských životech, nezáleží jim prostě na tom, neuznávají žádné hodnoty. Takže toto je velká naděje pro nás, že Bůh jednoho dne prostě se vypořádá s veškerým zlem. Bůh je soudce, který potrestá veškeré zlo a toto zlo odsoudí. A co stojí za tímto zlem? Opravdu jsou to ti padlí andělé, jsou to ti cizí bohové, kteří zneužívají člověka, kteří ovládají člověka, kteří prostě působí všechno to zlo. Ten ďábel, démoni, padlí andělé bojují proti Bohu, bojují proti životu. Když přišel Boží syn, tak se ho snažili prostě zabít, snažili se ho zničit. Bojují proti všemu dobrému, proti rodině, proti konzervativním hodnotám, proti křesťanům, proti církvi, proti Bohu. Takže je tady zlo na této zemi, které je v nepřátelství vůči Bohu, v nepřátelství vůči člověku, v nepřátelství vůči životu, a jednoho dne Bůh odsoudí tady toto zlo a vypořádá se s ním. Takže toto je jeden z odkazů Velikonoc, že Bůh je soudce, který vlastně jednoho dne bude soudit spravedlivě. Ale člověk je propojený s tím zlem.
Jo, vidíme to v tom Egyptě. Faraon, jeho služebníci, egyptský národ byli propojeni s tím zlem, takže nechali se používat na to zlo, nechali se používat, aby ubližovali Božímu národu, aby bojovali proti Bohu, aby zabíjeli nevinné děti. Takže i díky hříchu jsou lidé pod mocí toho zla a i oni jsou pod mocí toho soudu. Proto tehdy byli vlastně potrestáni i všichni prvorození od faraona, od egyptského národa a ve skutečnosti i od židovského národa, protože oni by byli, kdyby nebylo jedné věci. Protože i židé byli poskvrněni tím hříchem, byli spojeni s tím zlem a proto Bůh měl plán, jak člověka vysvobodit z toho soudu a ten plán byl, že musela být prolitá nevinná krev, muselo zemřít nevinné zvíře. Jednoletý beránek, bezposkvrný, čistý, dokonalý, musel být zabitý a díky jeho krvi, díky té oběti, lidé byli vysvobozeni z toho soudu. A každý, kdo poslechl tuto radu od Boha a vykonal tento skutek, tak ten soud je minul. A o tom jsou Velikonoce, že Bůh sice bude soudit svět, ale díky krvi beránka už my nemusíme být odsouzeni, můžeme být zachráněni. Takže toto je dobrá zpráva, toto je pozitivní zpráva a toto vlastně Židé slavili, že Bůh soudil Egypt, Bůh soudil cizí bohy a Bůh vykoupil svůj lid skrze krev beránka, byli zachráněni. Ten trest je minul, ten anděl, prostě, který vykonával ten soud, je přeskočil. A toto je důležitá věc. Takže, no a co se potom stalo? Pojďme se podívat do Jana, 1. kapitoly, 29. verš. Jan 1:29. Podíváme se o pár set let dál. Druhého dne Jan uviděl Ježíše, jak přichází k němu a řekl, hle, beránek boží, který snímá hříchy světa. To je ten, o něm jsem řekl, po mně přichází muž, který je přede mnou, neboť byl dříve než já. Já jsem ho neznal, ale přišel jsem křtít vodou proto, aby byl zjeven Izraeli. Jan vydal svědectví, viděl jsem ducha, jak sestupuje z nebe jako holubice a zůstal na něm. Já jsem ho neznal, ale ten, který mě poslal křtít vodou, mi řekl, na koho spatří sestoupit ducha a zůstat na něm, to je ten, který křtí duchem svatým. Já jsem to viděl a vydávám svědectví, že on je boží syn. Druhého dne tam Jan znovu stál se dvěma ze svých učedníků. Když uviděl Ježíše, jak prochází kolem, řekl, hle, beránek boží. Amen. Takže teď se dostáváme od židovských Velikonoc ke křesťanským Velikonocím. A tady vidíme příchod Ježíše Krista, vidíme tomu, jak byl zjeven tomuto světu. Jan Křtitel byl Bohem poslán, aby připravil izraelský národ na setkání s Mesiášem, na setkání s Ježíšem Kristem. A jakmile Ježíš přišel na scénu, Jan se s ním setkal, uviděl ho, Bůh ho vlastně mu ukázal, to je on. To je ten, komu připravuješ cestu, tak Jan, inspirován, naplněn Duchem Svatým, označil Ježíše a řekl, hle, beránek boží, který snímá hříchy světa. Jo? To byla ta podstata, proč Ježíš přišel. Ježíš přišel z mnoha důvodů. Ježíš přišel proto, aby nám ukázal, jaký je Otec, aby nám vysvětlil některé věci, aby nám zjevil boží lásku, aby odpouštěl hříchy, uzdravoval nemocné, aby založil církev. Ježíš prostě přišel kvůli více věcem, které udělal, ale ta podstatná věc, kterou tady Jan odhalil, když ho poprvé viděl, tak řekl vlastně, hle, beránek boží, který snímá hříchy světa. Takže Ježíš má více rolí. Je to náš pastýř, je to náš učitel, mistr, náš přítel, náš pán, boží syn, ale tenhle titul je slovo, ale ten titul beránek boží, ten je prostě, to je ta podstata jeho bytí, ta podstata, to nejdůležitější, proč Ježíš přišel na tento svět, přišel jako boží beránek, který se přišel se vypořádat s hříchem, přišel zaplatit cenu za mě a za tebe
aby jsme nemuseli být souzeni za naše hříchy. Amen. Takže toto je, tahle událost se stala, kdy Ježíš byl obětován, kdy Ježíš prolil svůj krev, bylo to přesně na ten svátek Pesach, bylo to přesně na Velikonoce, který Židé vlastně slavili od vítěze Egypta, a to, co se stalo v tom Egyptě, to byl předobraz, to mělo ukazovat na to dokonalé vykoupení, na tu boží oběť, na toho dokonalého beránka, abychom to pochopili, abychom mu uvěřili, abychom vzali z toho ten užitek. Bůh vlastně už mnoho let předtím zjevil, že je tady hřích, že hřích je něco závažného, hřích je něco, co ničí lidské životy, hřích je něco, co nás propojilo s temnotou, co nás propojilo s těmi cizími bohy, stali jsme se otroky těchto zlých sil, dostali jsme se pod odsouzení, dostali jsme se vlastně na jejich stranu. A Bůh, když je jednoho dne bude soudit, tak my budeme odsouzeni společně s něma. Ale proto, abychom nemuseli být odsouzeni, musela být prolita nevinná krev. Proto musel zemřít nevinný beránek. A nikdo jiný nás nemohl vykoupit, očistit, než někdo, kdo je bez hříchu, někdo, kdo nikdy nezřešil, a proto musel přijít, a na zemi takový nikdo nebyl, proto Ježíš se musel stát člověkem, aby mohl vykonat tuto oběť, aby se mohl stát božím beránkem, který snímá hříchy celého světa. Takže toto je velká věc, která se stala u Velikonocích, že Ježíš obětoval svůj život, Ježíš stal se tímto beránkem, který vel svůj krev za tvoje a moje hříchy. Amen. On je ten, Bůh zjevil, jaký ten beránek musí být, že musí být bezposkvrný, že musí být čistý, že musí být dokonalý. A Ježíš byl takovýmto beránkem. Tak, v Židům v 9. kapitole, 12. verš. Židům 9, 12. Tady je napsáno. Jednou provždy vstoupil do nejsvětější svatyně, a to ne s krví kozlů a telat, ale se svou vlastní krví. A tak nám zajistil věčné vykoupení. Může-li pokropení krví kozlů a bíků spolu s popelem jalovic tělesně očisťovat a posvěcovat poskvrněné, čím spíše krev neposkvrněného Krista, který sám sebe obětoval Bohu skrze věčného ducha, očistí naše svědomí od mrtvých skutků ke službě živému Bohu. Kristus zemřel, aby vykoupil hříchy spáchané za první smlouvy. A tak se stal prostředníkem nové smlouvy, aby všichni povolaní mohli přijmout zaslíbené věčné dědictví. Amen. Takže tady to je černé na bílém. Ježíš svou vlastní krví nám zajistil věčné vykoupení. To, co Ježíš udělal na Velikonoce, skutečně, jak jsem říkal na začátku, může změnit tvůj život. Může změnit život každého člověka. Byla to ta nejdůležitější věc. Proto i Bůh řekl Izraelitům, že si to budete připomínat, budete slavit tento svátek, tuto událost, a že to bude věčné ustanovení, že to bude na věky. Proč to tak bylo? Ne, aby nostalgicky vzpomínali na to, co se stalo kdysi před 3000 lety, a že by už Bůh nebyl schopen udělat nikdy od té doby nic tak velkého, proto se to musí připomínat. Ale ten důvod je, že toto byl obraz toho budoucího, že to poselství má věčný význam. Toto poselství ukazuje na ten poslední soud, který přijde. Toto je něco, co je prostě klíčové pro každého člověka. To, že Ježíš prolil svůj krev, to, že on je ten beránek boží, který snímá hříchy světa, toto je ta dobrá zpráva pro dnešní svět. Toto je to, co lidé potřebují slyšet. Toto je, co lidé potřebují pochopit. Toto je, co může změnit tvůj život. A dneska se budeme o tom více bavit, co to vlastně znamená, co Ježíš pro tebe udělal, jak se to může projevit v každé oblasti tvého života. Takže proto je to důležité, a Bůh chtěl, aby si to připomínali, aby v tom zůstávali, aby to učili své děti, aby dělali určité skutky, určité obřady, a když se jich budou jich synové ptát, proč to děláme, proč máme toho beránka, proč prostě takové spoustu různých zvyků, proč to dodržujeme. Ten důvod je ten, aby řekli svým dětem a svým potomkům, protože náš Bůh
je věrný a on nás vysvobodil od soudu. On nás vysvobodil skrze krev. On nám dal věčný život. Takže je to prostě důležité, abychom to měli na paměti. Je to důležité, abychom si to připomínali, abychom o tom mluvili, abychom to pochopili, protože skrze poznání pravdy můžeš být osvobozen. Skrze poznání pravdy můžeš být zachráněn. Takže pojďme se podívat teďkom do Petra, první list Petrův, první kapitola, 18. verš. A tady je napsáno. Víte přece, čím jste byli vykoupeni ze svého marného životního způsobu, zděděného po předcích. Nebylo to pomývými věcmi, stříbrem a zlatem, ale vzácnou krví Kristovou. Ten byl jako beránek bez vady a poskvrny, předem vybrán už před stvořením světa, ale teď na konci času byl zjeven kvůli vám. Takže co nám vlastně Bůh chce říct? Mluvil jsem o tom minulý týden v Opavě i teď na základech, o tom, že Bůh k nám mluví. Bůh prostě je živá bytost. On je slovo. On mluví každý den. On mluví různými způsoby. On mluví skrze své stvoření. Když člověk přemýšlí o jeho díle, může Boha poznat. Může poznat jeho velikost. Může poznat jeho moudrost, jeho charakter, jeho lásku, jeho moc. Bůh nám mluví skrze své slovo. Bůh nám mluví skrze proroky, učitele. Bůh nám mluví skrze svého syna. A problém je v tom, že lidé prostě neposlouchají. Lidé prostě mají nějaký tunel, jo, a jsou hnáni, štvání prostě těmi silami, které působí v tomto světě, aby nejlépe dneska jenom, aby koukali furt takhle, byli skloněni a neviděli, co se děje vlevo, vpravo, jenom to, co někdo prostě jim diktuje, co mají vidět, co mají číst, jak mají přemýšlet. A abychom slyšeli Boží hlas, je potřeba někdy dát ruku tak a prostě začít přemýšlet o světě, který kolem je, začít mít otevřené oči, otevřené uši, otevřené srdce, začít hledat Boha a Bůh tobě chce mluvit. A Bůh nám mluví třeba skrze ty Velikonoce, Bůh tobě chce mluvit. Skrze to, co Ježíš udělal na Velikonoce, tak v tom je taková síla, v tom je zjevená taková moc, taková milost. Tak proto je i církev, abychom slyšeli Boží hlas, abychom se zabývali Božím slovem, abychom hledali Pána, abychom naši mysl koncentrovali na to, co Bůh nám chce říct. Takže jaký je odkaz Velikonoc? Jeden z těch odkazů je, že máš pro Boha velkou hodnotu. Amen. Že Bůh si tě cení víc než zlato, víc než stříbro, víc než drahé kameny. Ty máš cenu krve jeho syna. Ty máš cenu života jeho syna. Takovou máš pro Boha hodnotu. Takže toto je jeden z odkazů. Jestli přemýšlíš, pochybuješ o tom, o smyslu svého života, o tom, jestli nejsi tady zbytečně, náhodou, jestli přemýšlíš o tom, že si chceš vzít svůj život, tak ti říkám, nedělej to, protože ty máš hodnotu, velkou hodnotu pro Boha. Bůh za tebe zaplatil tu nejvyšší cenu, protože tě tak moc miluje, tak si tě moc váží, takovou máš cenu, takže jsme vykoupeni drahou krví milovaného syna. Máš cenu před Bohem. Když ráno vstaneš, podíváš se do zrcadla, tak si prostě řekni, já mám velkou cenu, já mám velkou hodnotu, já jsem prostě milovaný Bohem. Bůh za mě zaplatil tak obrovskou cenu, takže váž si sám sebe, miluj sám sebe, měj rád sám sebe, protože Bůh tě má rád, protože před ním máš tu velkou hodnotu. A to je třeba se naučit, to je třeba se v tom posouvat, obnovit svůj mysl, protože tento svět mluví něco jiného, snaží se tě spoutat, snaží se tě ovlivňovat negativním způsobem, ale nedovol to světu. Dívej se na Boha, dívej se na jeho slovo a Boží slovo říká, že máš cenu, máš hodnotu. A tu hodnotu neurčuje to, co jsi udělal. Tu hodnotu neurčuje, jakou máš práci, jakou máš školu, kolik máš dětí, když by to bylo někdy dobré, že? Kolik máš peněz,
do jaké církve chodíš. To neurčuje tvoji hodnotu. Tvoji hodnotu určuje to, co Bůh pro tebe udělal, jakou cenu za tebe zaplatil. Takže další věc, kterou v tom můžeme vidět, závažnost hříchu. Jo? Vidím, že hřích prostě není nějaká sranda. Hřích prostě není něco, s čím by si měl experimentovat, s čím by si měl, čeho by ses neměl bát. Hřích je prostě opravdu velké zlo, které způsobuje to, že člověk se dostal pod odsouzení, které způsobuje to, že člověk bude odsouzen, že bude navěky uvržen prostě do ohnivého jezera. Hřích je tak velké zlo a proto je potřeba toto mít na paměti a nedávat místo ďáblu ve svém životě, nedávat místo hříchu. Jestli žiješ v nějakém hříchu, je potřeba ho vyznat, je potřeba ho opustit, je potřeba se z toho vymanit, udělat všechno pro to, klidně si přijít o pomoc za někým, kdo je duchovní, aby ti pomohl, aby se s tebou modlil. A protože hřích je opravdu velké zlo a Ježíš kvůli němu musel podstoupit to, co podstoupil. Musel podstoupit velkou bolest, velké utrpení. Budeme se dneska o tom mluvit. Takže i toto nám ukazuje, prostě, jak hřích je prostě zlý. Jo? A proto Ježíš musel zemřít, prolít svůj krev, aby tě očistil od tvých hříchů. Hle, beránek Boží, který snímá hříchy světa. A amen. Druhá Korinským, 5. kapitola, 21. On toho, který byl bez hříchu, učinil hříchem kvůli nám, abychom se my v něm stali Boží spravedlností. Takže Ježíš kvůli tomu, že jsme prostě hřešili, tak se musel stát hříchem. To je nepředstavitelné. Ten den předtím, než byl zrazen, než byl obětovaný, tak věděl, co má přijít. A bylo to tak těžké, že se prostě modlil a prosil Otce, jestli je možné, tak aby od něho odstranil ten kalich, aby ho nemusel vypít. Protože se byl vědom toho, co musí podstoupit. A to nebyla jenom ta fyzická bolest, ale bylo to, že on se stal hříchem. On vlastně, na něj byly vloženy hříchy celého světa. On byl odloučen od Boha. Bůh se od něho odklonil. On byl prostě, on... Takže Ježíš se stal hříchem, aby ty se stal Boží spravedlností. A odkaz Velikonoc není odkaz, kdybychom měli truchlit, kdybychom měli teď ty dny chodit kolem kostela a prostě brečet a naříkat a prostě chudák Ježíš, co se mu stalo. Ale to je odkaz, to je období, kdy se máme radovat. To jsou svátky radosti, to jsou svátky vítězství, to jsou svátky toho, že Ježíš zaplatil za nás prostě všechny dluhy. Ježíš smazal všechny dluhy. Ježíš tě vykoupil. On se stal hříchem, abys ty se stal Boží spravedlností v něm. Takže ty už nejsi hříšník, pokud věříš v Ježíše Krista, ale ty v něm jsi spravedlivý člověk. Jo? A na konci budu mluvit, jak ty věci můžeme přijmout do svého života, jak se můžou stát skutečností, realitou, ale opravdu Ježíš vyřešil problém tvého hříchu. Jo, ti Izraelité, co oni museli udělat, aby byli vykoupeni z toho soudu? To nebylo těžké. Oni prostě měli jenom vzít beránka, měli ho prostě zabít, pomazat dveře krví, to není nic těžkého. A pak ho měli upéct a sníst. Tam nebyla nějaká dřina, tam nebyla z jejich strany nějaké trápení, nějaká oběť. Oni měli jenom být poslušní Bohu. Měli poslušně udělat to, co jim Bůh ukázal. A tehdy prostě byli zachráněni. Takže i my, abychom byli spaseni, to není dřina, to není práce, to není, že musíš dělat dobré skutky, musíš to zasloužit, musíš hodně trpět, hodně
Ne, to není vůbec s ním spojené. Co je potřeba, aby si, jenom aby si poslechl Boha, aby si udělal to, co on ti říká. Když se ptali Ježíše, co máme dělat, abychom konali Boží vůli, tak on jim řekl, věřte ve mě. Věřte. To je to, co potřebuješ udělat. Věřit Bohu. A když Bůh ti něco ukáže ve tvém životě, tak ho poslechneš. Uděláš to, co ti řekl. Takže Ježíš je náš spasitel. Ježíš, on zaplatil tu cenu. Ty už ji nemusíš platit. A on se stal hříchem, aby ty se stal z Boží spravedlností. On tě vykoupil svých hříchů, to znamená, že ty už nemusíš žít v pocitech viny. Když jsi vyznal své hříchy Bohu, když jsi je zanechal, tak Pán ti je všechny odpustil a ty už nemusíš žít s těmi pocity, nemusíš se s tím trápit, protože Ježíš se trápil místo tebe. Takže toto je odkaz Velikonoc, že my jsme spravedliví lidé. My jsme Boží spravedlností skrze Ježíše Krista. Není v tom žádná naše chlouba. Nemůžeš být pyšný, že jsi tak dobrý, že ty jsi teď Boží syn, že jsi spravedlivý, že jsi dokonalý. To není o tvých skutcích, to není o tvé snaze. To je o tvé víře v Ježíše Krista, který už udělal všechno za tebe. On zaplatil tu cenu. Takže Ježíš na kříži se stala záměna. Na kříži Ježíš vzal všechny ty naše problémy, všechny ty naše průsery, které jsme udělali, všechny tu vinu, hanbu, to zlo a on to vzal na sebe, on s tím zemřel a proto ty můžeš přijmout to, co Ježíš ti dává, to, co má on. Takže to spasení, které máme, vlastně je skrze Ježíše Krista. Díky tomu beránkovi, který zaplatil za naše hříchy, který snímá hříchy světa. Takže toto je jedno z asi ta největší věc, že Ježíš sejmul z tebe tvoje hříchy. Sejmul to břemeno, sejmul ten batoh, s kterým si chodil, tu tíhu. Když člověk hřeší, tak potom si nese ty následky, nese si tu vinu. Když ublíží někomu blízkému, tak potom se cítí vinný, cítí se zahambený, když hřeší proti Bohu, prostě nese si tu vinu, nese si tu hanbu. A Ježíš to sejmul, takže ty už nemusíš žít v pocitech viny. Amen? Nebudeš už žít v pocitech viny? Věř v Ježíše a nemusíš. Jo? Můžeš prostě být smělý, radostný, šťastný, užívat si život, protože Ježíš sejmul naše hříchy, odňal naše hříchy, očistil tě od tvých hříchů. Takže toto je ta nejdůležitější věc, kterou udělal na kříži. V Janovi v 5. kapitole 24 je napsáno, amen říkám vám, kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má věčný život, nepřijde na soud, ale již přešel ze smrti do života. Takže co potřebujeme udělat? Slyšet jeho slova, věřit mu a potom už se nemusíš bát soudu, už nepřijdeš na ten soud, už tam ani nebudeš a máš věčný život. Takže poselství Velikonoc je, že Bůh je sice přísný soudce a bude soudit svět, a to je dobře, protože my nechceme žít v tomhle světě na věky. Když někomu řekneš, že může mít věčný život, tak ti řekne jenom to, ne? Protože život tady na zemi prostě není jednoduchý, není lehký, ale Bůh dává úplně jiný život, věčný. Život, kde nebude zlo. Život, kde nebude... tam prostě to bude dokonale. Ne jako v církvi. ale my spějeme k té dokonalosti. My se snažíme, ale ještě nám to nikdy nejde. Ale prostě v nebi tam to bude úplně prostě nádherné, úžasné. Tam se každému budeš moci podívat do očí, bude tam v těch očích zářit prostě láska, světlo, radost, nebude tam prostě žádné trápení, nebude tam žádná křivda. Takže Ježíš zaplatil, aby si mohl žít věčně, aby si nemusel přijít na soud a nemusel být odsouzen. Ale co je potřeba, je, aby si věřil v něho. Potom Galackým 3. kapitola 13. verš.
Kristus nás vykoupil z prokletí zákona, když se stal prokletím za nás. Jak je psáno, proklet buď každý, kdo visí na dřevě. Aby tak Abrahamovo požehnání přišlo v Kristu Ježíši na pohany a abychom skrze víru přijali zaslíbení ducha. Takže tady další téma, další oblast, kterou Ježíš vyřešil, nejenom, že vyřešil tvůj hřích, nejenom to, že nepůjdeš na soud, nebudeš souzen za své hříchy, nejenom to, že můžeš mít čisté svědomí, že můžeš žít svobodně na této zemi, můžeš mít vztah s Otcem, ale Ježíš vyřešil i následky hříchu a jeden z těch následků jsou kletby. Jo, na této zemi jsou kletby, lidé prostě někteří jsou pod kletbami. Kletba vlastně je to určitá duchovní síla, která ti brání v rozvoji. Je to určitá síla, která ti brání tomu, aby jsi byl šťastný, aby jsi byl svobodný od depresí, od nedostatku, uzdravený z nemocí. Kletba je něco, co způsobuje, že člověku třeba bez jeho příčinění se třeba stávají nehody, úrazy, nefungují věci. Když se snaží, pracuje, usiluje, tak vždycky něco přijde, co ti to překazí, co brání ti to prostě v tom rozvoji, v tom, aby si naplnil ten potenciál, který máš, aby si zažíval úspěch ve vztazích, v rodině. Takže toto vlastně jsou kletby. A jsou lidé, prostě, kteří jsou zatíženi těmito kletbami. Ty kletby způsobují vážné hříchy, jako je třeba modlářství, když člověk slouží cizím bohům, okultismus, tyto věci, že člověk se zabývá okultními věcmi, třeba horoskopy, léčitelstvím. Jo? Takže toto, nebo násilné činy, vraždy, nějaké těžké ublížení na zdraví. Takže to jsou určité hříchy tady na zemi, které člověk dělá. A nebo to mohl udělat někdo z tvých předků, tak Bible mluví o tom, že na tom to je kletba a může to být až několik generací vlastně dál v té rodině. Takže Ježíš se stal, tady čteme, že on se stal prokletím, aby jsme mohli přijmout požehnání Abrahama. Takže to, co Ježíš udělal na kříži, jsou vyřešeny tvoje kletby. Ty můžeš být vysvobozen z tvých kleteb. Ty kletby můžou být zlomeny. Takže to je další pozitivní věc. Už nemusíš žít pod kletbou. Už můžeš skrze jeho moc, skrze jeho krev, i skrze službu božích služebníků, můžeš být osvobozen z jakékoliv kletby a tvůj život se může úplně změnit. Jo? Takže toto je další oblast, na kterou mají Velikonoce pozitivní vliv ve tvém životě. Už nemusíš žít pod kletbou. Potom další věc, 2. Korinským 8. kapitola 9. verš, tady je napsáno: znáte přece milost našeho Pána Ježíše Krista, kvůli vám schudl sám bohatý, abyste vy jeho chudobou zbohatli. Toto je další část vykoupení, že důsledkem hříchu je nedostatek. Je chudoba, to je prokletí. A Ježíš se stal chudým, aby my jsme jeho chudobou zbohatli. Jestli chceš víc informací na toto téma, tak si pusť minulé kázání našeho pastora Petr Kuba, když tady byl minulou neděli, tak o tom mluvil a zabýval se tady touto oblastí, že Ježíš schudl proto, aby ty jsi mohl stát bohatým. Toto je Boží vůle, chudoba není od Boha, chudoba je kletba. To, že nejsi schopen zaplatit své účty, to, že nejsi schopen se postarat o své děti, o svoji rodinu, to, že strádáš, to není Boží vůle. To je prostě následkem hříchu, je to kletba a Ježíš se s tím vypořádal a ty můžeš být svobodný od každé chudoby a proto je důležité, aby si vlastně poznal tu pravdu a ta pravda tě osvobodí. Takže pusť si minulou, pokud jsi tady nebyl, tak si pusť minulou neděli a dozvíš se víc. Izajáš 53. Od prvního verše. Kdo uvěřil naší zprávě, komu se zjevila Hospodinova paže, vyrostl před ním jako proutek, jako kořínek ze země vyprahlé.
nebyl nápadný ani honosný, abychom na něj hleděli, nebylo na něm vidět nic, proč bychom po něm toužili. Opovržený a opuštěný lidmi, muž utrpení a znalý bolestí, jako ten, před kterým tvář si zakrývají, opovržený, proč bychom si ho všímali? Bolesti, jež nesl, však byly naše. Naše utrpení vzal na sebe. My jsme se ale domnívali, že je od Boha trestán, bit a pokořen. On však byl proboden naším proviněním, našimi vinami trýzněn byl. Pro naše blaho snášel potrestání. Byli jsme uzdraveni jeho ranami. My všichni jsme jako ovce zbloudili, každý se na svou cestu obrátil. Hospodin ale uvalil na něj provinění nás všech. Byl zmučen a přestože trpěl, ústa neotevřel. Na smrt byl veden jako beránek, jako ovce před stříhači oněměl. Ústa neotevřel. Vzali jej, aby byl zadržen a souzen. Kdo z jeho současníků na to pomyslel? Byl totiž vyťat ze země živých, proviněním mého lidu raněn byl. Ač měl být pohřben se zločinci, ocitl se v hrobě s boháčem. Nikdy se totiž nedopustil křivdy a v ústech neměl žádnou lest. Hospodinovou vůli však bylo trýznit jej, ranit jej trápením. Za vinu, když sám sebe obětuje, uvidí potomstvo, bude dlouho živ a Hospodinova vůle skrze něj se zdárně naplní. Po svém utrpení však světlo uvidí a bude nasycen. Můj spravedlivý služebník mnohé ospravedlnění jejich viny vezme na sebe. Amen. Takže tady vlastně prorok Izajáš prorokoval, nevím, kolik to bylo, asi 500 let předtím, než Ježíš byl obětován, přesně vystihl to, co Ježíš vykonal. Přesně to tady popisoval v tom proroctví. Takže tady vidíme další oblasti, s kterými se Ježíš vypořádal, za které zaplatil. Ježíš na sebe přijal naše nemoci, abychom jeho ranami byli uzdraveni. Ježíš se vypořádal s tvojí nemocí. Ježíš vzal na sebe samotu, tvoji hanbu, oddělení od Boha. To všechno prostě, každý důsledek hříchu, který je možný, který lidé zažívají, Ježíš to vzal na sebe. Nejenom ten hřích, ale i ty následky, proto, aby tě vykoupil, aby tě vysvobodil, aby tě zachránil, aby se mohl stát Božím synem, aby se mohl stát spravedlivým, aby se mohl stát bohatým, aby se mohl stát požehnaným, aby si mohl zažívat Boží dokonalou vůli ve svém životě. To se stalo o Velikonocích, kdy Ježíš byl přibitý na kříž, když byla prolita jeho krev, tam byla zaplacena cena, takže toto je prostě úžasná zpráva. Toto je dobrá zpráva, toto je to evangelium, které učedníci měli a mají hlásat tomuto světu, že cena je zaplacena, že dveře do nebe jsou otevřeny, že Ježíš na sebe vzal všechno to zlo, které jsme zažívali a skrze víru v něho můžeš být zachráněn, můžeš být vykoupen. Takže Velikonoce jsou úžasné svátky. Amen. A je důležité, prostě, abychom si to uvědomovali, je důležité, abychom to chápali, abychom tomu věřili, abychom to zažívali každý den ve svém životě. A když ten užitek z toho budeš prožívat, když si to vezmeš pro sebe, když si to vztáhneš, když v tom začneš chodit, tak Toto jsou ti zjevení Boží synové, které lidé očekávají. Lidé touží po vysvobození, touží po změně, touží po lásce, touží po radosti, touží být zbaveni té tíhy, toho zla, té nespravedlnosti. Hledají prostě cestu v různých náboženstvích, v různých aktivitách, hledají prostě pomoc, ale ta pomoc je v Kristu, ta pomoc je v Bohu. Takže Ježíš mnoho pro nás udělal a jakým způsobem teda to můžeš přijmout? Jakým způsobem to tento svět může přijmout? Poslední dva verše přičtu a první z nich je Janovo evangelium, první kapitola, 11. verš. Jan 1:11. Tady se mluví o Ježíši. Přišel do svého vlastního, ale jeho vlastní ho nepřijali. Ale těm, kteří ho přijali, dal právo být Božími dětmi, všem těm, kteří věří v jeho jméno.
Takoví nejsou narození z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, ale z Boha. Amen. Takže co pro to můžeme udělat, abychom to měli, to dobré, o čem jsem dneska mluvil, aby se to stalo skutečností ve tvém životě, to všechno nám Bůh nabízí ve svém synu. Ten věčný život, smíření s Bohem, odpuštění hříchu, vypořádání se s vinou, vypořádání se s chudobou. Toto je v Ježíši Kristu. Bůh tak miloval svět, že dal svého syna. Takže jak to můžeš přijmout, nebo jak to můžeš mít, je tak, že to prostě přijmeš v osobě Ježíše Krista. Jo, tady řekl, že ti, kteří ho přijali, tak jim dal právo stát se Božími dětmi. Těm, kteří věří v jeho jméno. Takže toto je jediné, co proto je třeba udělat, je uvěřit v Ježíše Krista, uvěřit, že on je ten beránek Boží, který snímá hříchy světa a přijmout to do svého života. A tehdy budeš spasen. Tak jako ten zločinec, který visel vedle Ježíše, tak co on udělal pro své spasení? Jeden se mu vysmál, tak ten to úplně zazdil a minul to. A ten druhý v něho věřil a svůj naději vložil do něho. On viděl, že už není schopen udělat nic dobrého, není schopen se polepšit, není schopen jít do synagogy, přinést nějaký dar, udělat pokání, napravit nějaké věci, které omluvit se lidem, kterým ublížil, napravit to, co všechno zlé způsobil, nebyl schopen nic udělat pro svou nápravu, ale on svoji víru vložil v Ježíše a řekl, Pane, vzpomeň si na mě ve svém království. A Ježíš mu řekl, ještě dnes budeš se mnou v ráji. Jo? To vykoupení je tak obrovské, že skutečně stačí uvěřit v Ježíše Krista, stačí ho přijmout a jsi spasen, jsi zachráněn. Tak a ještě jedno místo, které o tom mluví, je v Římanům 10. kapitola, 9. verš. Vyznáš-li svými ústy, že Ježíš je Pán a uvěříš-li v srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Víra v srdci vede ke spravedlnosti, vyznání ústy pak vede ke spáse. A tady v tom je klíč. V tom je prostě řešení. Tady vlastně říká Boží slovo, kdo bude spasen. To, o čem jsem dneska mluvil, tak to je to spasení. To spasení je záchrana. Záchrana od hříchu. Záchrana od soudu. Záchrana od nemocí. Záchrana od chudoby. Záchrana prostě od zla všeho, od hříchu a všech jeho následků. A jak můžeš být zachráněn, je, že v srdci uvěříš a ústy vyznáš Ježíše jako Pána svého života. Takže, aby tyto věci se mohly stát skutečností v našem životě, je potřeba, abychom srdcem věřili a ústy vyznání se děje ke spasení. Jo, ústy vyznání se děje k uzdravení. Ústy vyznání se děje k odpuštění hříchu, k změně lidského života. Takže ústy vyznání se děje ke spasení. Tak, bratři a sestry, Velikonoce jsou úžasný svátek. Je to svátek, kdy je důvod oslavovat, radovat se, všem lidem prostě říct, jak Bůh je úžasný, co pro nás udělal. Je to prostě velké vítězství. Bůh porazil našeho nepřítele, odzbrojil ho, vzal mu všechny zbraně, které proti nám měl. Ta zbraň byla hřích, skrze který nás obviňoval, odsuzoval. Ten hřích je prostě vyřešen. Ježíš za něj zaplatil, už nemusíš se cítit vinen, nemusíš strádat, nemusíš žít v hanbě, nemusíš se Boha bát, protože Ježíš je tvůj mesiáš, on sňal tvoje hříchy a jako kdyby ty hříchy nikdy nebyly. A jak se to spasení může stát skutečností v každé oblasti tvého života, je důležité, abychom srdcem věřili a ústy vyznávali. Jo, jak se ta krev, oni v tom starém zákoně museli udělat ten skutek, že museli vzít nějakou hadru, nějaký štětec, co si vytvořili tou krví,
na obec říct ty zárubně, zápráží toho domu a my už nemusíme fyzicky, ani to nejde fyzicky udělat, ale jak my to děláme, jak tu krev můžeš stáhnout na svůj život, na svůj dům, na svoji rodinu, tím, že ve svém srdci tomu uvěříš a svými ústy to vyznáš, že Ježíš je tvůj spasitel, že jeho krev tě očistila, že jeho ranami si uzdraven, že jeho chudobou si zbohacen, že si bohatý. Takže takhle se to spasení může stát realitou, skutečností v každé oblasti našeho života. Když kážeme lidem evangelium, tak je vedeme k tomu, aby přijali Krista, aby si vzali ten balík toho požehnání, toho života, kterým Bůh nabízí tím, že v srdci uvěří a veřejně vyznají Ježíše jako svého pána. Ale je to dobrá zpráva i pro každého z nás, že jak se může to spasení, se netýká jenom odpuštění hříchu, ale týká se každé oblasti tvého života, ve které strádáš, ve které ještě zažíváš následky toho pádu. A Ježíš se s tím vypořádal. A co je důležité, abychom v srdci uvěřili, že Ježíš i každý problém vyřešil a svými ústy to vyznávali, že jsme spasení, že jsme spravedliví. Takže toto je, to je nástroj, který máme, který prostě používej. Tvoje ústa jsou velmi důležitá. Tvoje srdce je velmi důležité. To, co je ve tvém srdci. Takže chraň své srdce, chraň svůj mysl, poslouchej Boží slovo, přemýšlej o Božím slově, přemýšlej o tom, co jsi dneska slyšel, o tom, co Ježíš pro tebe udělal, naplň svůj mysl, své srdce tímto poselstvím aby si mohl věřit těm věcem. A když tomu uvěříš ve svém srdci a potom to vyznáš tvými ústy, tak se to stane ve tvém životě. Takže srdcem věříme na spravedlnost, ale ústy vyznání se děje ke spasení. Takže používej správně svoje ústa, chraň svoje srdce a to, co Ježíš pro nás vydobil, Bůh chce, aby se to dělo v našich životech. Bůh chce, abychom to zažívali. Bůh chce, abychom jedli to ovoce. Bůh chce, abychom ne se nějak prostě protrpěli do nebe, ale to spasení se týká každé oblasti tvého života. Týká se tvé rodiny, tvých vztahů, tvé práce, tvého zdraví. Bůh chce, aby si královal ve svém životě, aby si žil jako Boží syn. Všichni, kteří přijali Ježíše Krista, mají teď právo Božích synů a dcer. Ty máš svoje práva, ty máš práva a je důležité, aby ses je poznával, aby ses o nich učil, aby si o nich přemýšlel. A když je pochopíš, poznáš a pak je začneš používat, tak budeš královat, budeš prostě zažívat to, co Ježíš pro tebe udělal. Takže odkaz Velikonoc je velký, je důležitý, je radostný, může změnit lidský život, může změnit každou oblast svého života. A dneska jsme trošku si o tom řekli, ale nenech se o to okrást, nenech se ochudit. Přijmi ty věci, věř těm věcem, přemýšlej o nich a začni a vstup do těchto věcí. Skrze víru a skrze vyznání svých úst můžeš zažívat požehnání v každé oblasti. Amen. Tak, pojďme, povstaňme, poprosím teďkom chvály, aby ještě přišli. Haleluja, haleluja. Pojďme se modlit. Haleluja. Pane, my tě chválíme. Haleluja. Děkujeme ti, drahý Bože, za tvé slovo. Haleluja. Haleluja, haleluja. Můžeme se modlit spolu. Pojďte opakovat po mně. Drahý Ježíši, ty jsi můj pán, ty jsi můj spasitel. Já v tebe věřím. Já ti děkuji za tvoji oběť. Já ti děkuji za tvoji krev. Já ti děkuji, že tvoji oběti jsem ospravedlněn. Že jsem smířen s Bohem, že jsem spravedlivý skrze víru v tebe. Já vyznávám, že v tebe věřím. Srdcem věřím a ústy vyznávám, že ty jsi můj pán, můj spasitel. Vyznávám to, že jsem očištěn krví Ježíše Krista. Vyznávám to, že jsem Boží spravedlností. Vyznávám to, že už nepřijdu na soud, ale že jsem přenesen ze smrti do života. Vyznávám to, že tvojí chudobou jsem zbohatl. Vyznávám to, že tvými ranami jsem byl uzdraven. Vyznávám to, že jsem Boží syn a že mám svoje práva.
Děkuji ti za to, Pane. Ať je požehnané tvoje jméno. Amen. Haleluja, haleluja. Vzdáváme ti chválu, čest i slávu, k tobě zvedáme své ruce, vyvyšuje jméno tvé. Vzdáváme ti chválu, čest i slávu, k tobě zvedáme své ruce, vyvyšuje. Modlitbu ve svém životě, pokud cítíš, že ve svém životě máš nějakou kletbu, nějaký problém, který nedokážeš porazit sám, potřebuješ pomoc, tak přijď teď dopředu, pomodlím se za tebe, aby každá kletba byla zlomená, aby si byl osvobozen, aby si mohl svobodně sloužit Pánovi, mohl se radovat a mohl zažívat Boží dokonalou vůli. Takže přijďte dopředu, kdo chcete modlitbu, a pokračujeme v uctívání. Jméno tvé, vzdáváme ti chválu, čest i slávu, k tobě
oddělí má je stát, ať jásá celá zem, ať jásá celá zem. Ve světle přebývá a tma se ukrývá, když zazní jeho hlas, když zazní jeho hlas. Jak velký je náš Bůh, a se mnou zpívej, velký je náš Bůh, a všichni uvidí, jak velký
jistota má. Ježíši, jsi ty v hořícím ohni, jsi mě chránil, vždy při mě stál. Zrození z ducha, krví obmytí a tvé dílo na Kalvárii na věky stačí. Já ti věřím, spasiteli, neboť ty jsi zvítězil, na věky jsi zvítězil. Já ti věřím, spasiteli, neboť ty jsi zvítězil. Odevzdávám se, pokoj v něm mám. Já vím, že autor zítřka vede kroky mé. A to je můj příběh, to je píseň. Odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, proto mu věřím, proto mu věřím, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě. Odpověděl,
jsem ho, slyšel mě, odpověděl. Hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl. Proto mu věřím, proto mu věřím. Hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl. Hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl. Hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl. Proto ti věřím, proto ti Haleluja. Takže dáme ještě jednu radostnou, vítěznou chválu nakonec, protože Velikonoce jsou svátky, ne klidu, ale vítězství, života nad smrtí, světlem nad temnotou, takže pojďme ještě poslední chválu oslavit to, co Ježíš pro nás udělal, protože Ježíš vstal z mrtvých, Ježíš žije a my skrze něj žijeme na věky. Amen. Srdce proudí, hanba ztratila svou moc. Sláva tvého kříže na mé duši září, je na mě tvoje milost. Všude zpívej, křič, nestydím se za tebe, Ježíši. Vzrůstá, chvála k Bohu stoupá, naši lásku nelze skrýt. Strach už nás nesvírá, je v nás tvoje síla, Ježíši již brzy přijde. Všude zpívej, křič, nestydím se za tebe, Ježíši. Zachránil si moji duši, moji duši.
zachránil jsi moji duši, moji duši. Nestydím se za tebe, Ježíši. Zachránil jsi moji duši, moji duši. Svatý oheň ve mně hoří pro jméno tvé. Jsem smělý, hej, hej, jsem smělý, hej, hej, jsem smělý, hej, hej, jsem smělý, hej, hej. Amen. Takže užijte si zbytek neděle a oznamuji, že zítřejší modlitby teda nebudou. Užijte si svátek a kdo se chcete modlit, tak si najděte někoho k sobě, blízkého a spojte se, modlete se. Takže buďte požehnaní, můžete si ještě užít čas v naší kavárně. Šalom.